Rutsna på ett hjärta, Sam Sham. Dar je Andri. A tohle je Teora Vine na týden od 4.7. Já tady nějakou chvilinku sedím a pomalu se ladím sám na sebe, protože tak, jak s oblibou poslední dobou říkám, tato videa točím zejména pro sebe. A zejména pro sebe ve smyslu, že jediný můj cíl, který mám, je jako objevit svoje skutečné pocity, který mám, objevit svoji vnitřní pravdu, kterou cítím, a být k sobě upřímný a jo, přidat nějaké poselství. No a otázka je, co se z toho vždycky vyvrbí. No, já jsem tady seděl a vytáhal jsem si karty všechny, co jsem jako cítil. A teď, když do té kupičky tady koukám, do těch krabiček, tak mi to přijde jako takový nepořádek, jo, že jsem si říkal, než jsem začal točit, by si tady mohl třeba jako uklidit, nebo tak by si jako mohl, a ne, že by člověk už nějaký drobný úpravy neudělal, že by to na té kameře trošku líp vypadalo. Ale stejně je to jako málo. Stále jsem jako v procesu zabydlování a rekonstrukce svého bytu, tak je to takový jako těžký v tom udělat si tady prostředí, ve kterém bych se jako duchovně jako rozplynul, jo, že vlastně tady rozplývám do prachu ráno, když se probudím, když jsem se zaprášený. Jeden odvlhčovač jsem už zničil. Druhý si dneska přišel. Tak jsem zvědavý, jak mi dlouho vydrží. ne, už se to chvílí snad do finální podoby, jako, no. Taky pravda je, že jsem v takovém režimu jako dovolenky. Takže když jsem tady teď jako poprvé seděl, jako udělal jsem takový, jako že jdu točit, tak jsem si uvědomil, že to není vůbec ta energie, kterou jako cítím. Že vlastně teď mám energii spíš takového jako ospalého rána, jo, a probudím se popolední a můj vrchol dne je, že se jdu vykoupat k rybníku spolu s Amálkou a pak se vracíme v plavkách jako domů. Vlastně jsem měl dneska takovej jakoby dost silný pocit, že jsem se jako vrátil do dětství, kdy jsem chodil jako se koupat k rybníku s bratrancema, se sestřenicema, s bráchou. Jsme jezdili na kolech do Lestkova. Vždycky jsme jeli kolem... Ježiš, jak se tomu říká? Jsou tam krávy, kolem kravína. Tady kolem Kravína nechodím, tady chodím přes Rušnou silnici. Ale je to tak zvláštní, jako když se vracím od vody v plavkách a v tričku a jdu tady přes tu hlavní silnici, jezdí ty tramvaje a říkám se, no tak co? Mám to kousek, ne? Tak se nebudu furt jako převlíkat. Takže ano, takovouhle energii, jo, že vlastně jako letní den vlastně. Což mi říká, že je jedna z karet, jak nahoře, tak dole, tak třeba se letní den objeví do toho výkladu na ten nadcházející týden. No. Uvidíme. Proč ne, vyzkoušíme. No, tahle stav se být v ruce. Splněný sen. Ježíš, teď koukám, jak mám zase špinavý nechty. To je hrozný při té rekonstrukci. Jo, já se ráno připravím, umeju všechno a teď... Jak jsem dlouho vzhůru, chvíli, a už mám zase špinavý nechty, že jsem zase někde hrabošil. No, jak říkám, jsem celý zaprášený, tak to omluvte. Cesta do fantazie, princip nahoře, cesta do fantazie, princip dole, laskavost a uzdravení, syntéza a výsledek je splněný sen. Tak je vidět, no, cesta do fantazie, princip nahoře i princip dole. Chce se po nás, abychom žili takovou cestu do fantazie, což je
energie dobrodružství, trochu nebezpečí. A jako nemyslím, že nutně musíme se vrhat do nebezpečí, tak to nemyslím, ale že to je do toho dobrodružství přináší pocit nebezpečí, tlukot srdce jako a cesta do fantazie nemusí být vždycky bezpečná, to víme už z nekonečního příběhu. Se tady rozplývám, kdo mě zná, sleduje, jak ví. Se stal producentem filmu, kde hraje Noah. Hedevej, co hrál. A to je v nekonečném příběhu. Tak se tak rozplývám u toho. Cesta do fantazie, princip nahoře. Chce se to po nás, aby jsme to žili. Cesta do fantazie, princip dole. My už to taky ale umíme a žijeme. A laskavost a uzdravení je vlastně syntéza. Jo, že vlastně do života vstoupí více laskavosti naší a také uzdravení, že se budou uzdravovat vztahy, situace, možná i tělo, možná i tělo. A splněný sen, to je výsledek, co znamená, skrze naši vlastní cestu do fantazie si otevřeme cestu k uzdravení, k laskavosti a splní se nám sen. A teď si jenom říkám v duchu, jestli ten splněný sen není úhel pohledu. Že bych se taky vlastně teď mohl jako rozhlídnout kolem sebe a říct si, čirou náhodou nežiju život, který jsem si vždycky přál žít. A nevytvořil jsem si takovou realitu, ve které jsem chtěl být. Možná jsem si přece takhle takovýhleho něco představoval. Se tady teď koukám na svoje čtecí okno s širokým parapetem, kde si můžu sednout. To je taky část mýho splněného snu třeba. Cesta do fantazie. Možná, teď si říkám, jestli jste viděli Cestu do fantazie, Spirited Away, na Netflixu, já tuším. Od Miyazakiho. Pěkný animovaný film, moc se mi líbí. Viděl jsem ho snad stokrát. Postava Chihiro je takový jako moje vnitřní dítě, koho by nebylo. Dobře, tak to by bylo poselství z těchhlech karet. Aby to nebylo moc lehký, jak se vezmu karty truchlení. No, připravil jsem si je. Připravil jsem si je. Tak je vytáhnu. Ale vyloženě, když tady míchám karty a mluvím na vás, tak v duchu mám jakýsi, nechci říct kolovrátek, ale něco, jakože míchám karty, jako ty, který jsem míchal vždycky, že jo. Ale úplně tadyhle cítím takovou smyčku, můžete si to představit jako řetěz na kole, akorát to vrchní kolečko je někde nahoře. Jakože šlapu do pedálu a vytvářím spojení s Anděly Hvězdného Avalonu. Že míchám karty, mluvím na vás a úplně tady slyším furt, jak mi běží v oči, jako mín čtyři kolo fedouvej, running malantosu a furt. Furt mi to tady jede, jako že vnějškově tady možná teď chybí jako znaky toho hvězdního Avalonu, ale furt to tady jako jede. Ať tahám karty, jaký tahám. Že mě to jako nenapadlo, že já teď, jak míchám ty karty truchlení, tak úplně zřetelně to cítím. Víra. Víra. A to je vlastně jako kdyby moje víra. A tak si říkám, co je vaše víra? V co vy věříte? Co vám funguje? V kartách truchlení ta víra je jakoby opěrátko, o který vy se můžete opřít. Je to pomyslné obětí křídel andělů, kdy takhle jako se opřete
a vy cítíte zcela zřetelně za vámi toho anděla. Ale tady nejde o anděla, tady jde o to, v co vy věříte. Můžete věřit v sílu matky přírody třeba. Můžete věřit v cokoliv. A ta víra, ta síla vaší víry, je i vaše jakoby schopnost se do toho jakoby opřít. V čase, který je těžký, v čase, který je složitý, a možná, že ten splněný sen je za rohem, a třeba teď vy těsně předtím, než za ten roh dojdete, se potřebujete zastavit a jenom ujistit, že tadyhle je to spojení, že to funguje a že ještě než uděláte poslední dva kroky, že vlastně si na ně naberete sílu. Něco mi tady jako chodí v tom smyslu, že jsme navyklí hnát se jako do cíle, jakoby v jednom, už aby jsme tam byli. A pak padnout, ale vlastně tady jakoby dostávám informace a nepotřebuješ se hnát do cíle. Či jako mín, čtení kula fin, da huvej, raním malantusu. Vodží jako mín, čtení kula fin, da huvej, raním malantusu. Vodží jako mín, čtení kula fin, da huvej, raním malantusu. Vodží jako mín, čtení kula fin, da huvej, raním malantusu. Tak. Nevím, proč cítím teď, že mám udělat takové jakoby spojení s tím vědomím. A o čem mě to táhne ke splněnému snu, ke kartě, kterou jsem odložil sem na stůl. Úplně cítím, že mě to k tomu táhne, že to, o co jde, je jako spojit se s tou energií splněného snu, jako kdyby už se to stalo. Splněný sen, už se to stalo. Zažívám si ten pocit splněného snu. Já ho úplně cítím, že mě jako prostupuje. A zvláštní je, že tam cítím smutek. Že to je vlastně jako část dojetí. Cítím, že potřebuji kontakt s třetí, s druhou čakrou, skrze dlaně. Že úplně cítím, že potřebuji, aby ta energie toho splněného snu vstupovala přes tyhle ty centra do těla. A splněný sen. Že tam necítím takovou tu radost zářivou vůbec. Jako úplně tam cítím spíš klid. Takový klid, jako kdybyste seděli na lavičce na verandě a koukali se v podvečer, jak zapadá slunce. Klid, kde je lampa, která svítí na příjezdové cestě. Kolem níž lítají podvečerní můry a komáři. Klid, který jako zahrnuje to, že
Já sedím a zažívám ten svůj klid. Že tam není energie. Už je to uděláno, už je to hotovo. To tam vůbec není. Je to spíš podobnější k zažívání pocitu dobře odvedený práce, jakože tak jsem celý den tvrdě pracoval a úplně to vidím spíš jako v energii sázení brambor nebo naopak, nebo sklízení brambor, jo, kdy vlastně člověk vyjel na pole s tím traktůrkem, s tím válníkem a se pytlovaly ty brambory a naházelo se to na válník a odvezlo se to domů a sklidilo se to do sklepa a teď všichni se dějí večer u toho stolu, už jsou po jídle a teď zažívají ten jako klid. Tak to je energie toho splněného snu, kterou tady já cítím. Jo, že vlastně jako jo. Tak mám vytáhnout anděla hvězdního Avalonu, tak to udělám. Mám jako mít zavřený oči nebo sklopený oči, že úplně cítím potřebu jakoby být zaměřený do svého nitra, do svého prožívání, i teď spolu s vámi. A je to jako, že já i vy máme být jakoby odděleni, že vlastně vy si máte uvědomovat svoje pocity, já si mám uvědomovat svoje. Že nejde o to si jakoby vsugerovávat něco. Ne, spíš si jako uvědomit, kde já stojím. Cítím taky takový klid. I ty oči, jako které se mi tady zavírají. To není jako, že bych si řekl, tak teď budu mít zavřený oči. Já úplně cítím, že je mám mít zavřený. Mi to asociuje ty sfinky z nekonečního příběhu, z filmu, jak Atrej prochází mezi těma sfinkama, které jsou vševidoucí a já nemusím vždycky všechno vidět. Jo, protože i ty sfinky otevíraly oči jenom tehdy, když tam někdo procházel. Mavaháš, 3 kroky k uzdravení duše. To je tahle karta. Podlehni jakékoliv emoci a i přesto o sobě uvažuj jako o ideálním partnerovi. Nevnucuj názory druhým lidem si trout. To je zase pro mě informace, jo? Že přesně já cítím, že tenhle ten pořad si točím jako pro sebe, pro svou radost. Ne proto, abych tady někomu něco jakoby sděloval, co má nebo nemá dělat. A spíš to beru jako čas strávený pospolu. A stejně tak jako minule, tuším, že minule jsem říkal, že vlastně to mám úplně jinak, než jsem to měl dřív. Jo? Že teď tady cítím spíš energii, že může tady být poselství spíš pro někoho, kdo zatím cíleně jde, jakože vstoupí do členské sekce. Jo, ale že to video, který uveřejňuji jako potom, jakože později na veřejnost, že to je jako spíš pro ten, v té energii toho času pospolu. Nic víc, nic míň. Jo, že, jak říká karta, nevnucuj názory druhým lidem si trout. Jo? I Jendron může být trout, jako, proč ne? No, je to smutný. Bože, bože, vzdej se vlastnictví, opust domov, pokud je to nutné. Přivítej světlo měsíce a vylej svá stará zranění. Tohle, když čtu, tak mně to teď přijde jako. Já jsem si tu kartu tahal, jakože co vlastně představuje ten splněný sen, jo. A to je zajímavá karta, když si to vezmete. Proč by zrovna Mavaháš 3 kroky k uzdravení duše měl představovat splněný sen? Teď to nic o splněném snu jako neříká. Ale vlastně jo. Když si to rozeberu a porovnám si to s tím, co žiju. Podlehni jakékoliv emoci. Mě truchlení přivedlo k tomu, že vlastně už nepotlačuju nic, naprosto nic v sobě a že nechávám všechno okamžitě jakoby proudit. A přesto o sobě uvažuji jako o ideálním partnerovi, přičemž to neznamená, že musím po něm toužit, jo? Asi takhle. Nevnucuji názory druhým lidem si trout, já to přijímám, úplně to přijímám.
A přijímám to ve smyslu, že s tím jako nebojuju. Jo. Vzdej se vlastnictví, opust domov, pokud je to nutné. Jsou kroky, které jsem udělal. A přivítej světlo měsíce, vyleč tvá stará zranění, večer. Ležím tady v posteli. A úplně se vidím, jak chodím v noci jako do rybníku se koupat. Že mi dělá dobře ten pocit. Tak, ale něco je jinak. Co je jinak? Až tři kroky k uzdravení duše. Načekám tři kroky k uzdravení duše. Že mám vzít hvězdný poselství, jo? No dobře. Tři hvězdný poselství od spodu pěkně. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. Poklon se minulosti a jdi dál. A sny ti berou sílu. To je hodně zajímavý. Splněný sen. A sny ti berou sílu. Sny ti berou sílu je v hvězdném poselství myšlený jako, že už člověk nemá vytvářet jako energii snů. Že na to spotřebovává velkou část své životní energie. Že bych spíš měl být tady a teď. Poklon se minulosti a jdi dál. Něco jako, že když to neudělám, tak mě chytne za ruku a já se budu muset otočit. Přičemž ona mě nemusí chytit za ruku jako neagresivně, ale láskyplně. Počkej, počkej, ještě jsem ti všechno neřekla. Počkej, počkej, ještě s tebou chci chvíli bejt, chci se s tebou rozloučit, než mě propustíš. A uctíš. A chce se mi říct, uzákoníš svou manželkou. nevím, takhle to cítím. Nevysmívej se moudrosti druhých lidí. Tam mi pinklo, když se mi otočil, že vlastně radu, kterou bych se snažil tady předat, je jako kdybych popíral nějaký vaše vnitřní vedení nebo něco, že ten čas, kdy jsem tady něco sděloval, jako dřív prostě, je pryč. A že teď to tam jako nemá místo. Pozor, hovořím o sobě a o vás, jako ne o nikom jiném. Jenom jako moje zkušenost, můj pocit, který nebudu přenášet a nebudu ten pocit generalizovat. Jo? Je to prostě čistě záležitost mě. Tak. Co dál? Padlýho anděla. Proč mám si vzít brýle? Je to lepší, to je zajímavý. Pocit. Samozřejmě, toto je nadčasový výklad. Znovu mi to pinkla. Tak jsem dva padlí anděla. Míru jsem zahlíd. A Garmon Boziu. To je dobrá dvojka. Ve smyslu, že vysvětluje, co se děje.
Mirek představuje bolest, bolest, před kterou utíkáme, a Garmon Bozzi je způsob, jakým to děláme. Jo, to znamená, cítím bolest a volím pornografický vztah. Nebo jenom čistě živočišný sex. Jo, že vlastně utíkám od bolesti skrze sex. Ještě se jako chci... Co k tomu říct? No, jako je to jasný poselství. Mně to je jako jasný. Ale něco mi tam... Co tam je za informace? Bolest je neviditelná, z toho důvodu vznikla sada karet truchlení pro zviditelnění bolesti. Vytáhl jsem dneska víru. Víra, ta karta, představuje jako jednu částečku té bolesti prosvětlenou tou vírou. Jo? Teď, když mi chybí víra, tak budu víc v sobě cítit prázdno, bolest, nebudu cítit smysl toho všeho. Nebudu se moc posunout dál, nebudu se moc poklonit minulosti a jít dál. Když budu prožívat bolest, která je neviditelná, budu útočit na druhé lidi spoza skla, tedy můžu se vysmívat jejich moudrosti. A můžu mít sny, které mě jakoby vyčerpávají, unavují. Teď. Tři kroky k uzdravení duše. Mohou být spojené jednak s tou vírou, první krok, s druhou vírou, cestou do fantazie, a třetí krok, celou dobu tady mám obrácenou kartu Favila, rozpuštění utrpení mužů. A furt tady leží a kouká na mě ze spodu balíčku. A vám říká, buď láskou, odevzdej se naprosto tomu, co je. A to by mohl být třetí krok k uzdravení duše. Když pominu to, že proces uzdravení je nějaký složitý proces, tak... To může jít vlastně ruku v ruce spolu s tím, že nehledě na to, že procházím procesem léčení, uzdravení, můžu dělat kroky, které jdou jakoby proti tomu. A zároveň to může být, nevím, proč mi tady teď chodí ta kombinace 59, jako to číslo, jo? Že i když můj věk je vysoký, buď mi je 59, nebo jsem se narodil roku 1959, nebo... Jo? Nebo jsem se narodil 5.9. A... Nehledě na to, co zažívám, nehledě na to, co jsem zažil, procházím procesem uzdravení. Vyplakal jsem spoustu slz, a nebo také ne. Procházím procesem uzdravení, jehož součástí je i to, že akceptuju, že dělám nějaký sebedestruktivní kroky. Že i to jsem já. Jo, že třeba moje zkušenost je vlastně podobná. Jako vyrovnat se svou minulostí je vlastně jako kdyby tohle přes kopírák. A přijde mi to v pořádku. A přijde mi, že ten proces může být dlouhý.
třeba 59 měsíců. A jo, může být dlouhý. A nemusí mít jasný kontury. Může to být, že to může být dva kroky dopředu, tři kroky zpátky. Jo, takhle, že to může být. Nevím, proč mi tady chodí jakoby zviditelnění bolesti skrze sexuálního partnera. Něco jako, že sexuální partner může prožít, odžít něco, co mě jako kdyby duchovně profackuje. A já díky tomu dojdu k uzdravení. Příklad. Čekám. Ne, chtěl jsem jakoby sdílet svoji zkušenost a přijde mi teď, že ne. Že by to bylo neúctivý jako vůči těm mým blízkým. A že stačí asi jít jako do toho srdce a zodpovědět si otázku. Co by se muselo stát, abych já prošel takovým jako procesem. A to je vlastně odpověď. A pak ještě zajímavý si ten proces jakoby převrátit na sebe. Že co by se muselo stát mně, aby se druzí kolem mě uzdravili. Proměnili. A aby to nebylo tak těžký, tak vytáhnu grožňanský mysterium. Mám ho tady připravený. Těžký to bylo málo, tak tam ještě přihodíme granátek takový. Přímo grožňan. Tak pokud jste někdo přemýšlel kam na dovču, tak třeba do Grožňanu. No proč ne? Proč ne? Já si tady vezmu skripta. Teď jsem v nějakém starším videu, co jsem koukal, říkal, že nemám žádný ze svých knížek doma. Teď už mám. Teď už jsem si doplnil svoji knihovničku svýma knížkama. A mám dokonce knížku Grožňanského mistra, koukám tamhle na ní. Ne, vezmu si tady skripta. No, jak říkám, nemám to tady ještě doporovnaný. Pak je budu mít asi tady po ruce. To je ale zajímavý. To je ale zajímavý. To skoro vypadá totiž, že my jsme dneska měli mezi sebou jako spálit most nějaký. Jako definitivně. Jakože to nebyl můj cíl, jako když jsem šel dělat tohle video, abych tady pálil most. Ale když to teď jako říkám, tak si teď jako vybavuju, že od té doby, co jsem začal vlastně jakoby teď publikovat pravidelně ty videa z archivu, tak vlastně počet odběratelů stále klesá. A možná, že to je součástí toho, jako toho pálení těch mostů. Přijde mi to, že to je v pořádku. Že jako se rozchází cesty, jo, že jako kdyby v tom vnímání i bylo něco ve způsob, že no tak on se udobul hal, nebo
že tam je nějaký pocit týkající se klamu a lži, který mu nemusím úplně rozumět, ale může to být jakože něco spojeného s tou mojí změnou. Jo? Jakože, jako kdyby se ukázalo, že to, co jsem dřív říkal, nebo to, jaký jsem dřív byl, byla vlastně lež. Ale nebyla. Jo? Ale někteří to tak vnímat můžou. Jako došlo u mě k nějaký proměně, komunikuju jinak, mluvím jinak, aspoň ten pocit i mám já, jsem úplně někdo jiný, než jsem dřív byl. A někdo to může vnímat jako, že lež, jako, že no tak on nám vlastně jakoby celou dobu něco říká a teď je to jinak, teď se to teda ukázalo. Jo, a to vlastně říká ten Grožín, teď se to vlastně jako ukázalo. OK, tak pokud to tak potřebuješ, tak to tak měj, to je v pořádku. Ale myslím si, že to je to, čemu vlastně teď probíhá a možná i to je taková ta nejednoznačná energie teď jako v té definici našeho vzájemného vztahu, jako mýho k vám, vás ke mně. Tak, archetypální vhled, který tady je, který nám pomůže pochopit svoji situaci. Nedostatek sil tě přivedl ke zhroucení. Nepodařilo se ti ustát náročné zkoušky, které se před tebou otevíraly, zejména v pracovní oblasti. Snažil se schránit před důsledky, ale okolí to nepřijalo s povděkem. Mělo se za to, že se snažíš vylhat ze svých chyb. Tak. OK. Tak. To skoro vypadá, jako kdyby byl jako ješitný, jo, že nebo málo pokornej, nebo ale vlastně i to jsem říkal, jo, že součástí týmy nový cesty je něco jako pokání. Jo, že vlastně i to stálo za tou proměnou, jo, že vlastně jako Rajneesh Pranapati Endral New Halas, jakože to je nová energie, nová je pro mě v tom, že vlastně jo, přiznávám jako chyby, svý chybný kroky a vlastně přichází cesta jakoby pokání, která je jakoby silně očišťující pro mě. A to, co se teď děje mezi mnou, vámi, toho je součástí. A ten vztah náš se proměňuje neustále. A stejně jako můj vztah k těm, který sleduju já, třeba se neustále proměňuje. Jo, někoho sleduju, pak ustoupí do pozadí a nesleduju ho, pak se k němu vrátím, koukám, jak se změnil, co teď řeší, neřeší, jak se změnil můj pohled na něj. Jo. No, je to zajímavý. Grožňan. Takže když bych si to měl shrnout, tak to, co je nejdůležitější, je umět se přiznat ke svým chybám. Takže celou dobu to vlastně důležitý tak nebylo. Byla to cesta k tomu, která byla zaneřáděná a byla cesta k tomu, abych došel k nějaký jakoby osobní pokoře, přijetí osobní odpovědnosti, nehledě na to, jak to přijmou druzí. Takže to bude docela vlastně jako silný kafe tenhle týden. Ve smyslu, že i když si přijmu osobní odpovědnost, okolí to nepřijme s povděkem, a tak to má být a je to tak správně. Tak děti, to je konec pohádky pro tento týden, jo? A to bylo posvěceno anděli hvězdního Avalonu. No, mohli být trošičku přívětivější, že? Ne takový příkrý. No, úplně cítím takovou... Úplně se mi chce až toho plakat, jako... to jsem myslel, že bude jako něco milejšího. No, hold, cesta upřímnosti neznamená cesta... bestrní. I když teď si spíš připadám svázaný jak v nějakém šibaru, jako v nějakém
bude jsem koutku, jako úplně si připadám, jak tam vysím, úplně celý obvázaný provazama a nemůžu se jako ohnout, jo. možná by to mohla být zajímavá technika, jako rozpustit nějaký svoje nevědomí bloky, ale na to nemám ani já, na to, že vy. Nebo kdo ví, nechce vás podceňovat. No jo. Úplně to cítím, jak to tam je svázaný, no. Třeba tenhle ten nadcházející týden je o tom být vnitřně jakoby svázaný, že ty karty vlastně, takový teď ten pocit mám, když o tom hovořím, vlastně jako kdyby na nás vázaly ty provazy, aby jsme byli znehybnění v tom, co přijde, abychom jako správně reagovali na to, co přijde, s tím, že nepřihlížím tomu, co si myslí druzí, ale snažím se neustále akceptovat to, že tak, jak to je, jsem to vytvořil, je to správně, přijímám za to odpovědnost, neviním ani sebe, ani druhý, ani jejich reakce. Udržuji si víru. Věřím v to, že jsem v procesu uzdravení své duše, což je proces složitý, dlouhý a komplikovaný. Snažím se poslouchat a naslouchat radám druhých lidí, který konzultuju se svým vnitrem. V minulosti se snažím uctivě vzdát díky a příliš nesnít, abych si nenaběhl. Do současného okamžiku se dívám očima splněného snu a ukládám si v sobě klid a snažím se o to vyzařovat lásku a posílat ji zcela vědomě tam, kde je to zatuhlý, kde není možný s něčím pohnout. No a když přijde na nějaký nezávazný sex, no tak si ho teda užiju a beru to tak, že je to součástí nějakého mýho procesu. Vladí jako mír, čteník Lofind, Ahuvei Raning Malantoso. Což je magická formule, kterou používám jako mantru ke splnění přání. Tak ať se nám ty sny pěkně plní. No a já se budu těšit. Kdy? Příští týden. Tak zatím. Vrozno po ty DSM, já jsem chtěl říct.